Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kumar Vishwanathan. Já se omlouvám, jestli to příjmení neříkám správně. Má to být Vishwanathan? Ano, příjmení. Teda příjmení. Ano. Kumar Vishwanathan. Měl bych sem říct, že pedagog, sociální pracovník, aktivista, pochází z Indie. Přišel jsem v roce 97. Nebo do Česka? No, ne, do Česka. V 90. roce. 90. Vy jste předtím studoval v Rusku. Vy jste toužil po Rusku, tak jste se nasytil tam. Při studiích a pak jste tam poznal svoji partnerku, ano. A s tou jste sem přišel v roce 90. Ano. A to jste ale přišel do Olomouce nebo kam? Do Olomouce, ne? Do Olomouce a z Olomouce jste se pak dostal do Ostravy. 97. roce. 97 do Ostravy. Jo. No a vy jste se vlastně proslavil tím, že jste se tady ujal tý sociální práce s Romama a s celou tou komunitou a s problematikou vlastně toho soužití Romů a neromů. Je to tak? Možná. Možný. A já si říkám, a jak jste se k tomu dostal? K Romům? No k té problematice. Ta problematika byla tady, že? No ne, ale že jste se k tomu dostal vy, že jste si řekl, já se o to budu zajímat. To je takové povídání dlouhé. No tak ho zkrátíme. Zkrátíme. V 97. roce... 97. byla záplava tady. Jo, byly povodně, ano. Tisícletá voda. Ano. Historicky nikdy nebylo. Ano. A byla často. Krize potom. Ano, ano. A taky mezilidské krize. Ano. Jo? A z jedné strany byla něco hezkého, že lidi Češi jsou solidární. Ano. Jo? Lidi přispěli k těm obětem. Ano. Ale z druhé strany začali mezi lidma nějaký nenavistí. Ano, jo. Že tam bylo řečeno, že ač cigáni pijou vody z Bečví, aha. Přerovy a tak dále, to mi hodně naštvalo. Aha. A v Ostravě byly taky velké napětí. Aha. A to bylo v létě, v 97. roce. Já jsem tehdy měl prázdniny, já jsem byl učitelem fyziky v gymnázium Hejčín v Olomouci. Vy jste učil fyziku? Fyziku, no. V Olomouci. A to byly prázdniny a já jsem říkal, že to mě štve, já musím něco dělat, to mi bylo líto. Jo. A taky jsem považoval sebe za klidným. Jsem říkal, půjdu tam přímo do toho prostředí, aha. A zkusím tam nějakým způsobem urovnat. No ale přitom, vy pocházíte z Indie, že jo, která stojí na kastovním rozdělení, že jo, společnosti. Jak to tam je? Můžete mi to vysvětlit trošku? My akorát víme vždycky takový to, že v Indii jsou kasty a ty, že se uvádějí vlastně už u jména, nebo uváděli, já nevím, jak je to dneska. A že pak ty lidi se taky podle toho stýkají v té společnosti? Ano, já myslím, že to je velký zlozvyk Indii. Ne, ale že vy jste přišel z takovéhle společnosti? Ano, ano, to, ano, ano, přesně, to je, já nemůžu smířit s takovými věcmi a to... Ne. Ne, ne. To je ten indický kastovní systém, kde považuje určitých lidí za vyšší, určitý za... No, ale vy jste tam byl z vyšší kasty, ne? Ale to, já to neuznám. Ne, ale byl jste tam z vyšší kasty. Ne, to... ne, ale byl jste tam z vyšší kasty. Z jak vysoký kasty jste tam? Já a priori... Ne, já vím, to chápu, ne, to není, já to taky nemám rád, ale když už jsme u té Indie, tam je to zajímavé, že to je na těch kastách. A vy jste byl vlastně, nebo pocházíte z vyšší kasty, ne? Mají rodiče. No. Rodiče teda, no. Rodiče. Já ne. No vy ne, já vím, vy to nemáte rád, no. Ale a co tomu říkali, když jste jim řekl, že budete v Olomouci? Jak to bylo, když jste to poprvé řekl, to Olomouc vůbec? Rodiče žili kde nebo žijí? Žili, můj tatínek už nežije, maminka stále žije. Oni žijou na jihu Indii, v štátě Tamil Nadu. To je blízko. Dobrý, to jako dělám, že blízko. Rozumím. Jo, to je jeho východ Indii, ale jsem narodil na jeho západ Indii. Ano, a byste jim zavolal, že jste v Olomouci, nebo zavolal, napsal? Nebo... No, moje rodina poprvé respektovala moje rozhodnutí. Olomouc nebyl velký problém, já jsem byl učitelem a tak dále. To jo, je ještě akceptovatelný. Potom jsem přestěhoval k Romům a začal bydlet k Romům.
a to oni brali jako nepochopili. Aha. Oni smířili s tím, když v BBC byl nějaký článek. Když vyšel, jo. Ano, že to nemusí být, že pro něho, pro mojeho otce a maminku, já jsem nechal ženu a odjel bydlet z Romy. A oni mají také představu, že... Tak si to představu. Tipsy, že kočavnici a já nevím, jsem začal žít bohemský život. A že jste opustil ženu a začal jste vystupovat někde s Romama a jezdit, tak si po Ostravsku v podstatě. Oni měli takovou představu. No tak to se jim nedím, že se tam vyděsili malinko, protože je to daleko, představu nemají. A do toho vy jste teda byl ale ženatej. Ano. A vaše paní ale zůstala v Olomouci nejdřív, ne? Ano. No tak já bych taky nebyl klidňoučkej. Vy jste mi řekl, ona je tam a já jsem teďko s Romama v Ostravě. A... Já jsem, to mě netrapilo tehdy. Že... No vás ne, ale no. Chápu ty rodiče, že byli trošku znervóznělí. Jo, ano, přesně tak, přesně tak. Ale manželka, my jsme rozhodli společně. Ona mi dala čas. Jo. Jo, 2 měsíce, protože to bylo v létě. A prosím vás, ona, když vám dává čas, manželka, jak to proběhne? Tak... Ona řekne, dávám ti 2 měsíce. Ano, přesně. Takhle to řekne? Ano, u snídaně? Třeba jo, něco tak asi, jo. A vy řeknete děkuju a jdete jako... Ano, protože my jsme byli na koncertě Stevena, toho flétnista. A já jsem... To bylo období těch záplav, všechny zprávy a tak dále. Já jsem nemohl poslouchat tu hudbu. Já jsem, jakmile my jsme odešli, já jsem říkal Laťce, že já bych chtěl odejít do Ostravy. Vy jste řekl, já bych chtěl odejít do Ostravy hned po tom koncertu? Mm-hmm. Vy jste hned po tom koncertu řekl paní cestou domů, že byste chtěl odejít do Ostravy? Asi něco tak, no. Něco takový. A vy jste odjel do Ostravy a po 2 měsících... Já zůstal tam. Jste tam zůstal. Já jsem byl... A ozval jste se, paní? No, Laťka tehdy učila v jiné gymnázium v Olomouci, ona nechtěla odejít. Olomouc je krásné město. No je, no. Ona se trošku bála asi Ostravu. A vy jste se jí ozval? Jo, já jsem vždycky na víkend odjel domů. Domů za ní. Aha, já myslím, že si vás pak nemusela hledat. Ne. A potom narodil syn. V 98. roce. A jakmile on byl trošku větší, jsem požádal Slezskou Ostravu, aby oni dali mě být. Aby vám dali být. Nebo rozhodnout, jestli oni chtějí mě tady pomoci, ano. To znamená musíte, protože mám rodinu, dítě ano. A já nemůžu tak, protože každý noc jsem cestoval. No a vy se nikdy už do Indie nevrátíte? Jako natrvalo? Ne, no tak natrvalo asi. Asi ne, tady asi je můj domov. Není vám tady zima? Jako každému. Jako každému. No ne, ale jestli přece jenom... Ne. Já mám rád zimu. Máte rád, no chápu, vy máte rád zimu, protože to jste cestoval daleko, abyste se k ní dostal. No, já to mám rád, tu prostředí, kde jsem, miluji Ostravu a tady, já jsem součást toho města. Kumar Vishvanathan! Dámy a pánové, to je pro dnešek a pro Ostravu zatím ještě, všechno. Těším se s vámi. Ještě to není všechno, prosím tě. Ono dneska je to tady velký, ale ty máš velký jubileum, vím, že nemáš rád překvapení. Já nemám rád překvapení, hlavně ne jubilea teda. Ale je to velký jubileum, protože dneska je to 400. díl tvýho pořadu tady.